Já tady teďka přejdu do své role oblíbené, a sice role kombinovaného moderátora s přednášejícím. Takže teďka se sám uvedu. Dobré dopoledne, moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve Sdružení CESnet a rád bych vás tady přivítal a něco vám popovídal o e-mailových reputačních systémech, tedy systémech, které mají za cíl nějakým způsobem prokázat, že ten e-mail napsal ten, kdo se tváří, že ho napsal, a ne nikdo jiný. Ale nejdřív mi dovolte na chvíli představit Sdružení CESnet. Sdružení CESnet je zájmové sdružení českých veřejných vysokých škol a Akademie věd, které provozuje národní páteřní síť akademickou, v tuhle chvíli se jmenuje e-infrastruktura CESnet. Ta infrastruktura propojuje všechna univerzitní města, používá vlastně nenasvícená optická vlákna na poměrně velkých kapacitách, takže tady vidíte mapku naší současné síťové infrastruktury, ale Sdružení CESnet dělá i spoustu věcí více či méně souvisejících s touhletou akademickou sítí. To znamená, že například pro dohled té páteřní sítě vyvíjíme vlastní software, který se jmenuje FTAS a dělá flow-based analýzu, to znamená na analýzu netflow dat z té sítě. Máme taky samostatné oddělení síťové identity, které se stará plní roli národního koordinátora projektu jako EduRoam, což je vlastně celosvětová federace identit umožňující kterémukoliv akademickému studentu či pracovníku volně využívat nejčastěji Wi-Fi sítě v jiných univerzitách, například tady. Stejně jak funguje systém EduID.cz, což je česká federace identit, tak aby se uživatel z jedné univerzity mohl přihlásit prostředkům jiné univerzity. Tohle to existuje v národní verzi jako EduID.cz, ale i v nadnárodní verzi jako EduGain, kde vlastně zase to funguje v rámci celého světa. Máme taky oddělení podpůrných služeb a bezpečnosti. Tohle oddělení provozuje bezpečnostní tým CESnet CERT, nejstarší akreditovaný bezpečnostní tým v České republice. Vyvíjí vlastní softwary pro správu bezpečnostních incidentů, softwary se jmenují Mentat a Varden. A v neposlední řadě k němu také patří forenzní laboratoř FLAB, která se zabývá takovým věcem jako analýzou malwareu a penetračním testováním. Takže tohle je další z věcí, kterou děláme. No a poslední z řady věcí, kterou CESnet dělá, je role koordinátora vlastně v národní gridové infrastruktury, čili infrastruktury pro náročné výpočty, kde CESnet provozuje Metacentrum, což je vlastně to nějaká ta zastřešující organizace pro ty výpočetní gridy. A protože ty výpočetní gridy vygenerují velké množství dat, tak ta data je nějak potřeba uložit, takže máme speciální samostatné oddělení datových úložišť, CESnet Datacare. No a úplně stranou třeba taky máme oddělení multimedií, které mimo jiné vyvíjí software, který se jmenuje UltraGrid. A software UltraGrid je open source software pro nízkolatenční videopřenosy ve vysokém rozlišení. To znamená pro nějaké přenosy ve 4K v reálném čase, dálkové koncerty a takové věci. Je možné použít tenhle open source software, ke kterému vám stačí vlastně běžný komoditní herní počítač s nějakou grafickou kartou. Takže to jenom tak na úvod, co všecko vlastně Sdružení CESnet, kromě té vlastní národní infrastruktury, dělá. A teď už k mojí přednášce, takže o čem to bude. Na začátku bych tady velice stručně se snažil shrnout, jak vlastně funguje elektronická pošta, abychom si nějak sjednotili pojmy, abychom si zjistili, kde všude vlastně jsou ty problémy, které se ty další služby snaží řešit. A pak půjdu vlastně nějak tak chronologicky, jak ty reputační systémy vznikaly, takže začnu s systémem zvaným SPF, Sender Policy Framework, budu pokračovat přes DKIM, Domain Key Identified Mail, a k takovému dneska už historickému standardu ADSP, Outdoor Domain Signing Practices, a aktuálnímu dneska nejvíc trendy věci, což je ten DMARC, což je Domain Based Message Authentication Reporting and Conformance. A úplně nakonec uděláme ještě takový krátký výlet do standardu ARC, který se v tuhle chvíli připravuje a který má nějakým způsobem vyřešit ty problémy těch předchozích, jako vždycky. Nový standard, který má vyřešit všechny předchozí problémy. Tak teďka k té elektronické poště. Elektronická pošta koncepčně vychází z klasické pošty, takže kdykoliv se vám zdá něco nelogického, tak se stačí podívat, jak funguje klasická pošta
a zjistíte, že vlastně ta elektronická pošta je její věrná kopie. Jde o nějaké jednoduché textové zprávy, které definují vždycky RFC standardy, které končí 2.2, takže první je 8.2.2, následně novelizována 2.8.2.2 a nakonec 5.3.2.2. Na začátku je vždycky hlavička ve tvaru klíč hodnota, asi jestli jste někdy viděli HTTP hlavičku, tak to vlastně je úplně stejné. Pak je prázdný řádek a za prázdným řádkem je to vlastní tělo té zprávy, s tím, že je definované jako 7-bitové znaky, není možné použít nějaké rozšířené abecedy a měl by být maximálně 78 znaků na řádek, s tím, že tvrdý limit je 998. Pokud byste chtěli do těch zpráv přidávat třeba nějaké binární přílohy, obrázky a podobně, nebo HTML podobu, tak k tomu existuje nějaké rozšíření MIME, Multipart Internet Mail Extension, které se stará o nějaký jednotný formát, jak tyhle ty přílohy přeložit do toho jednoho textu. O tom už tady nebudu mluvit, protože to z hlediska té reputace vlastně není zajímavé. Zajímavé je, že ty hlavičky, které ta zpráva musí mít, těch je jenom velké, velmi malé množství, takže tady máme hlavičky from, date, message ID, to jsou v podstatě jediné, které by v každé zprávě měly být. Všechny ostatní jsou víceméně volitelné, takže třeba hlavička subject, tam zase třeba nemusí být, jakožto předmět, nemusí tam být to a tak. Tak, to je, jak vypadají ty zprávy a teďka ještě, jak se přenáší, zase je to taková kopie té pošty, takže systém je ulož a přepošli, store and forward, vždycky zpráva se přijme někam, tam se jakoby nahromadí a pak se tam se posílá dál, zase to kopíruje ten systém, jak fungují poštovní úřady, ten protokol zase má RFC standardy, které končí číslem 21, 821, 2821, 5321 je ten poslední. Zajímavé je, že vlastně při tom přenosu se vyrábí pro ty zprávy takzvaná obálka, zase to odpovídá tomu nějaké té průvodní komunikaci. A na tu obálku se píše další pár adres, vlastně jiný pár adres odkud kam, než ten, co je uvnitř té zprávy. A důležité je, že vlastně ta obálka je jediné to, co určuje, kterým směrem se ta zpráva bude směrovat. To znamená, že to, co je uvnitř toho dopisu, s tím vlastně úplně nesouvisí. A důležité taky je třeba říct, že vlastně není úplně chyba, když se ta obálka liší od toho obsahu, že to může být i... Nerozbilo se něco teďka? Je to v pohodě? Slyším nějak? Jo. Že může vlastně dojít k... Že ta obálka se liší od toho obsahu a že to není žádná chyba, že to prostě může být vlastnost, že tak může být vymyšleno. Ta obálka se při příjmu té pošty úspěšně vlastně jakoby zničí, její obsah se zapíše do hlavičky return path v rámci té uložené zprávy. Takže to odpovídá se té firemní komunikaci, kde nějaká sekretářka rozbaluje poštu a třídí těm vnitřním zaměstnancům a při tom rozbalování pošty vlastně ty obálky zahodí. Tak, kdo si nikdy neskoušel posílat elektronickou poštu Telnetem? Je tady někdo takový, kdo si to někdy zkoušel? Výborně, kdo to nikdy neskoušel? Jo, taky jsou některý. No a tak si to zkuste. Je to rozhodně docela dobré cvičení, protože uvidíte, že ten protokol je tak jednoduchý, že to jste schopni zvládnout prostě i takhle jako ručně nasimulovat všechno, co je potřeba, takže vlastně na začátku se připojíte k SMTP serveru, pošlete mu nějaké ehlo, jako extended hello, řeknete svoje jméno, local machine example, jakožto vaše doménové jméno, on se vám představí svým jménem, následně vám řekne, co všechno umí, vy mu řeknete tu obálkovou adresu od, mail from, a řeknete obálkovou adresu od, což je adresa, v podstatě, jakoby, jak to funguje na té normální poště. Obálková adresa from je adresa, kam se zpráva doručuje v případě, že je nějaký problém s doručením. Pokud třeba napíšete poštu na adresát neznámý, na adresu, která neexistuje, a dáte tam zpáteční adresu, tak ta pošta tu zásilku doručí zpátky na tu zpáteční adresu. V momentě, kdy ta pošta už je úspěšně doručena, tak ta obálka je otevřena, zničena, a ten, kdo vám chce poslat odpověď, pošle odpověď na tu adresu, která je uvnitř toho dopisu, protože prostě posílá na zpáteční adresu uvnitř dopisu. Ta adresa na obálce zpáteční není určena pro posílání vyžádaných zpátečních odpovědí, je určena pouze pro posílání nedoručitelných zásilek. Funguje to stejně v normální poště a funguje to stejně i v té elektronické poště. RCPT2 je zase obálková adresa kam, to znamená, tady tím určujete, tím požádáte ten server, aby poslal tu zprávu kam potřebujete. Následuje data a když dáte data, tak pak následuje ten vlastní zpráva podle toho RFC 822, případně 5322, což je tady tahle ta část,
kterou ukončíte potom tečkou na prázdném řádku. Ta zpráva se tu zprávu si ten SMTP server v lepším případě převezme a protože už nic nemáte, tak napíšete quit, server se s vámi rozloučí a zpráva je předaná. Tak. A teď se teda pojďme podívat po tomhle krátkém exkurzu na ty jednotlivé techniky. Takže první je SPF, Sender Policy Framework, s tím, že původně tohle ten standard se jmenoval Sender Permitted From. Pak se těm písmenům dal jiný význam, protože se to trošku rozšířilo. Ten původní název velmi silně vystihuje, co se tímhle tím standardem myslelo. Byli to, myslím, lidé z Yahoo, kterým hodně vadilo, že vlastně se šíří elektronická pošta z adres odesílatele, které jsou sfalšované, které prostě nepatří tomu, komu by měly patřit, že to odesílá někdo, kdo k tomu jakoby nemá žádné oprávnění, zmocnění. Takže vymysleli způsob, že tu vlastně identitu toho, kdo odesílá, to znamená tu obálkovou adresu from, svážou pomocí DNS s tou doménou a tím vlastně už majitel té domény si může pomocí speciálního DNS záznamu určit, které servery budou oprávněny posílat poštu jménem téhle domény. Problém toho protokolu je, že byl nasazen před standardizací vlastně bez nějaké široké konzultace, takže až při běžném provozu vlastně vyplynulo, že obsahuje zásadní návrhové nedostatky, které ho činí velmi těžko použitelný, nicméně na internetu stále žije. Tak jak ten záznam vypadá? Takže je to DNS záznam. Je to DNS záznam běžného typu TXT a dává se přímo na to doménové jméno, které se objeví v té e-mailové adrese, takže třeba doména example.com. A v tom záznamu tak se to je vždycky na začátku. V rovná se SPF1 jako označení verze, tím se pozná, to je SPF záznam. A následně tam následují slova, kde je vždycky určeno jakoby kdo. A před těmi slovy může být nějaký kvalifikátor z těchto čtyřech, který určuje co. To znamená, výchozí kvalifikátor je plus. A plus říká povoleno. Takže třeba tady v tenhle ten záznam, který je tady při tom příkladu, tak povoluje všechny adresy z rozsahu 192.0.0.24 a všechny ostatní zakazuje. Mínus je zakazuje. Ještě existuje neutrál, to je otazník, to znamená, že vlastně pro ty dané adresy jaksi nemáme vůbec žádný význam, nevíme, jestli povolujeme nebo zakazujeme, chováme se jako nic. Neexistence SPF záznamu pro případ se dá vyjádřit jako otazník all, jo? Čili nevíme nic o žádné adrese. Ještě existuje takový soft file, který právě se má snažit potom řešit ty návrhové problémy a funguje tak jako, že to je takový jako sice fail, sice nevyhovuje, ale ne úplně přísně. No a když někdo přijímá poštu, tak to dělá tak, že by měl nejdřív validovat vlastně tu IP adresu serveru, která se představí v tom hello, v té hello hlavičce, to je ten ta menší problém, a pak hlavně teda validovat tu doménu v tom mail from. A na základě toho on skončí v různých stavech, podle toho, jestli ta analýza, jestli ta adresa, ze které ta zpráva je doručována, souhlasí s tou adresou v těch DNS záznamy. Takže může dojít ke stavu pass, to znamená, že ano, souhlasí, je to všechno v pořádku, nebo neutral, to znamená, že o té adrese, ze které přišla ta zpráva, se ten DNS záznam nijak nevyjadřuje, nebo tam má ten otazník, nebo fail, to znamená, že tam je minus, že tam je explicitně zakázáno, aby z téhle adresy ta pošta chodila, anebo soft fail. No a teď ten SPF standard, další problém je, že on přesně nedefinuje, co se s těmi zprávami má v těch daných situacích stát, takže to, co je tady napsáno na tom slajdu, je spíše takové zbožné přání, co by se asi tak mohlo stát. Zhruba takhle nějak je to myšleno v těch systémech, které se chovají nějak seriózně. Ještě tam je taková zvláštní věc, že je z toho dělím tomu, jak se to dělalo před tou vlastní standardizací, tak ten DNS záznam se použil takový, který už existoval, to znamená záznam typu TXT, což je záznam, který původně měl být jakoby určený pro uložení nějakého obyčejného, libovolného, nestrukturovaného textu. A najednou to SPF norma mu přikládá nějaký speciální význam pro nějaký strukturovaný text, což vlastně je chyba, která je známá z návrhu databází jako metadata in data. A to se samozřejmě v IETF úplně nelíbilo, takže byl později standardizován záznam typu SPF, který má úplně stejný syntax jako TXT, ale je určen pouze pro SPF záznamy. Ten přechod bohužel byl velmi, velmi problematický, protože ani po 5 letech
signifikantní většina nepřišla na ten nový typ záznamů, zůstala na těch záznamů TXT, což pro validátory představovalo docela problém, protože museli vlastně zároveň vyhodnocovat jak obsah toho SPF záznamu, tak toho obsah toho TXT záznamu, a když byli v nějakém rozporu, tak řešit, který vlastně má prioritu. Takže nejnovější definice toho SPF protokolu RFC 728 řeklo, že prostě tohle nemá cenu, explicitně zakázalo používání záznamu typu SPF pro aktuální verzi SPF verze 1 a vyhradilo ho pouze pro budoucí verze, které zatím nejsou navrhovány, s tím, že prostě pro SPF 1 se bude povinně používat pouze záznam typu TXT. Takže to je vidět jenom takový exkurs, jako jak se tady v tomhletom směru dohaduje. A teď ten zásadní problém. Ten problém je při přeposílání pošty a máme tady takové tři entity, A, B a C na tom příkladu, a tyhle ty tři entity všechny se chovají tak nějak rozumně, ale přesto ta pošta nakonec se nedoručí. Na první je entita typu A je odesílatel a ten odesílatel publikuje nějakou politiku ve stylu, že povoluje nějakou IP adresu a zbytek adres všechny ostatní tvrdě zahazuje, zablokovává. Ta pošta od A putuje do B, B je typicky nějaká univerzita s nějakou e-mailovou schránkou a většinou ty studenti na té univerzitě si nechávají tu schránku přeposílat třeba na svůj Gmail nebo podobnou prostě soukromou poštu, protože nechtějí mít dva poštovní účty, No a ten Gmail, případně jiná služba, je prostě to C, to znamená, to je zase nějaká služba, která má tu koncovou schránku, na kterou je přeposíláno. A tahle služba validuje to SPF a když dojde k tomu stavu jako fail, tak tu zprávu odmítá. No. A teď je problém, že během toho přeposílání vlastně ta entita B legitimně odesílá zprávu, která na obálkové adresy vloží adresu té entity A a doručují směrem C. To znamená, že C nevidí, že by jim posílala A nějakou zprávu, ale vidí, že B posílá zprávu, která je jakoby od A. Takže C to logicky vyhodnotí jakožto porušení té SPF politiky a tu zprávu v tomhle tvrdém případě odmítne přijmout. Nebo v horším případě ji ztratí tak jako bez stopy, což je ještě horší případ, protože pak se prostě pošta ztrácí a nikdo neví proč. Jak by se tohle dalo vyřešit, tak jsou každá ta z těch entit se na tom může nějak podílet, takže to Ačko může udělat to, že místo toho hard failu, místo toho minusu, tam dá jenom takovou tu vlnovku jako soft fail a tím řekne, že sice jako je to porušení, ale že třeba jako se to bude ještě jako je to možné znovu, není to prostě takové, aby to bylo na odmítnutí. Cčko pro změnu může zase dělat to, že i když vyhodnotí politiku jako fail, tak stejně se k ní bude chovat, jako by to bylo soft fail a tím taky jako by ten problém omezí, že ta pošta sice dostane nějaké jako trestné body, ale pořád bude doručena. No a Bčko se s tím taky může nějak poprat a to je tak, že bude tu zpáteční obálkovou adresu přepisovat. To znamená, že už nebude plně transparentní přeposílač, ale bude nějakým způsobem zasahovat do té obálkové zpáteční adresy. No jo, ale teď jako na co jí přepisovat? Tak nejjednodušší řešení, které ku podivu velmi dobře funguje, je přepisovat jí na prázdnou adresu. Jednoduše ta zpáteční adresa tam nemusí být, zase ekvivalent toho běžného fyzického světa, kde taky na dopis nemusíte napsat zpáteční adresu. V takovém případě se vzdáváte možnosti dostat ten dopis v případě, že se ho nepovede doručit a prostě ten dopis se ztratí bez stopy, což je trošku problém, protože třeba pokud posíláte studentovi do univerzitní schránky nějaké důležité informace ke studiu, ale on má zrovna plnou tu svoji soukromou schránku, kterou tu poštu přeposílá, tak vy se nedozvíte, že ta zpráva mu nebyla doručena, protože to doručení do té univerzitní schránky dojde dobře a teprve to přeposlání se zkazí a tam není žádná zpáteční adresa. Takže další, co jsem slyšel, se dělá, že někdo to přepisuje opravdu nějakou adresu administrátora a ty jednotlivé případy, protože to jsou nějaké jednotky ročně, tak prostě řeší ručně administrátor. Což asi zase je trošku jako otázka z hlediska ochrany soukromí podobných věcí. No, takže ten způsob, který je jakoby doporučovaný od té komunity SPF, je speciální přepisování, kde přepisujeme na takovou adresu, která je jakoby sice v našem adresním prostoru, tak aby to vyhovovalo té SFP požadavkům, ale zároveň ta adresa, když na ní něco přijde, tak to přepošleme na tu původní zpáteční adresu, kam to mělo přijít. Důležité je, že tohle to není možné udělat jenom tak naivně, protože pokud bychom takové přepisování dělali nějakým naivním způsobem, tak si vlastně efektivně uděláme open relay, to znamená věc, přes kterou se běžně šíří spamy, že bychom přeposílali cokoliv kamkoliv. Takže abychom nepřeposílali úplně cokoliv kamkoliv, existuje standard, který se jmenuje SRS, Sender Rewriting Scheme,
Sender rewriting scheme je standard, kdy se obálkové adresy přepisují během přeposílání a přepisují se tak, že ta adresa zpáteční je zabezpečena buď to nějakou databází, kde prostě máme přesně databázi, které adresy jsme vydali a kam vedou, a nebo když se chceme ušetřit adresy, tak vlastně použitím hashovací funkce, kdy je to zabezpečené kryptograficky. V té databáze je to vlastně jednodušší na vysvětlení. Pokud máme přepsat adresu, která je něco zavináč někde CZ, tak prostě to něco zavináč někde CZ si uložíme do databáze pod nějakým klíčem ASDF123 a pak to přepíšeme na adresu srs0 rovná se ASDF123 zavináč b.org, to je jakoby naše doména. Tahle adresa je plně legitimní, je to prostě naše adresa a když na ní náhodou něco přijde, tak se podíváme do databáze, zjistíme v databázi, kam to máme přeposlat, tam to přepíšeme, přepošleme zpátky. Problém je, že když máme těch mail serverů víc, což obvykle máme, potřebujeme i víc, potřebujeme synchronizovat tu databázi, musíme z ní čistit ty záznamy, to je trošku problém. Takže druhá varianta, která se obejde bez databáze, je hashovací funkce, kdy vlastně my do té přepsané adresy schováme celou původní adresu. To původní adresa byla user@a.org a my jsme to přepsali do tvaru srs0 rovná se hhh, to je nějaký výpsledek hashovací funkce, TT to je nějaký časový kód, protože ty zpáteční adresy jsou platné pouze pro omezenou dobu a pak ta vlastní adresa odesílatele. No a když ten hash vlastně hashuje celý tenhle ten obsah a hashuje ho s nějakým sdíleným tajemstvím, které to tajemství znají jenom ty servery naše. To znamená, všechny naše servery znají stejné tajemství a kdykoliv dojde pošta, tak se vlastně jednak z toho rozbalí ta původní adresa a jednak se ověří ta hash, že sedí a pokud sedí, tak se to přepošle, pokud nesedí, tak se zahodí. Tím blokujeme tu funkci Open Relay. Problém v tomhle je, že se nám tím poměrně hezky nafukuje ta délka to je adresy před zavináčem, té uživatelské části e-mailové adresy, která je v nějakém standardu omezená na 63 znaků. Prakticky to ale většinou není problém, protože i složité adresy se do toho většinou vejdou. No a problém je, když takový přepis dostane víc než jednou, tak víc než jednou ten přepis by samozřejmě se nafukoval ještě mnohem víc, takže proto existuje speciální varianta SRS1, která přepisuje, takže vlastně při tom druhém a dalším přepisu se to přepíše do této podoby a v tuhle případě už tam není žádné další kryptografické zabezpečení, tady ty HHH jsou ty původní písmenka HHH z toho SRS0, to znamená pro SRS1 se chovají ty mail servery jako open relay, ale pouze na adresy, které začínají SRS0, takže to není jako open relay, které by bylo zneužitelné pro nějaké nepříjemné účely, protože můžete open relayovat jenom na adresy začínající SRS0 rovná se. Tím se z toho stává nemoc dobrý nástroj pro nějaké šíření spamu. Takže tolik k tomu. Kdybych to měl shrnout, tak SPF je vlastně nejstarší způsob, jak se pokusit autentizovat odesílatele. Problém je, že řeší jen obálkové adresy, takže ve výsledku vlastně řeší to, co vy v tom poštovním klientu ani nevidíte, protože vy něm vidíte tu hlavičku from, která byla v tom mailu a ta SPF vůbec nezajímá. Nedefinuje pořádně chování příjemce zprávy, takže různé implementace se chovají různě. To přeposílání je rozbité. Pokud máte rádi své uživatele, nedávejte na svoji doménu hard fail politiku, neodmítejte poštu, která má hard fail. A pokud přeposíláte, pokud jste speciálně nějaká instituce, která má hodně přeposílání do jiných schránek, rozhodně se vyplatí zvážit implementaci toho SRS. To je XPF. Teď půjdeme rychle na DKIM. DKIM je způsob, jak autentizovat obsah té zprávy. Autentizuje se pomocí elektronického podpisu, takže by se dalo říct, že to není nic nového proti třeba PGP nebo SMIME. Důležitá věc je, že PGP nebo SMIME, přestože existuje už spoustu let, tak to jeho rozšíření je velmi špatné, hlavně z toho důvodu, že to vyžaduje netriviální úsilí na straně uživatele. DKIM tohle to částečně řeší tím, že na straně uživatele není potřeba nic, podepisovat může kterákoliv entita v tom řetězci e-mailů, nejčastěji teda mail server odesílatele, stejně tak může kdokoliv validovat. Ten veřejný klíč, nepoužívají se žádné certifikáty, ale veřejný klíč se zase uloží do DNS. A ten standard je navržený tak, aby pokud možno nezhoršil doručitelnost mailů, aby ho bylo možné vůbec nasadit, takže vyloženě říká, že vlastně zpráva, která má nevalidní podpis, nemá být o nic víc diskriminována než zpráva, která žádný podpis nemá. Takže ten podpis má být určený pouze jako pro zvýšený věrohodnostní, nikoliv pro snížení autentičnosti nějaké zprávy. Ten podpis se vkládá do té zprávy jako speciální hlavička, která má sadu takovýchhle polí. Tady je tak stručně rozkresleno, které algoritmy tam jsou.
nebudu to asi přesně všechno rozebírat, důležitý možná je BH, jakožto body hash, čili vlastně ten hash toho celého těla zprávy. Pak je důležitá věc selektor, ke kterému mám vlastně ostatně další slide. Takže když se na to podíváme rovnou, ten vlastní veřejný klíč, který je potřeba k ověření toho podpisu, se uloží do DNS, tentokrát už na subdoménu ve tvaru selektor.podtržitko.domain.key.ta.doména, která podepisuje. Zase je to text záznam v nějakém formátu, kde pak je uložený ten veřejný klíč. Tohle je samozřejmě trošičku nepříjemné, že vlastně v tom textu záznamu je uložený veřejný klíč, což je binární data v kódování base 64. To znamená, že vlastně je tam zbytečně ještě třetinový overhead na to, že se to, přestože DNS je protokol, který bez problému zvládá 8-bitová data, tak tady se tak nepoužívá. Je uvozen, důležité je, že tam je ten selektor, který jsme viděli předtím, že chodí vlastně v tom podpisu. Pomocí toho selektoru se dá udělat to, že můžete část práv podepisovat jiným klíčem a můžete taky ty klíče v průběhu času měnit, protože prostě kdykoliv chcete změnit klíč, tak ten tam necháte, vystavíte nový a začnete prostě podepisovat zprávu s novým selektorem. A ti validátoři těch nových zpráv jednoduše prostě tu zprávu validují tím, přitom při té validaci si přečtou nový selektor. Věc, která vás teoreticky může pokousat, je, že DNS definuje, že ta pravá strana záznamu typu TXT může mít, je složená z textových labelů, to znamená z těch textů mezi uvozovkami, které jsou o maximální délce 255 znaků. A právě kvůli tomu Base64 kódování, pokud se použije třeba RSA klíč o délce 2048 bitů nebo delší, tak se tam nevejde do takového textového řetězce, ale řešení je překvapivě jednoduché. Těch labelů tam může být neomezené množství, to znamená, že stačí ten dlouhý text záznam někde v půlce rozdělit dvojicí uvozovek, tím jakoby ten jeden label ukončit a druhý začít. A v tuhle chvíli se to vlastně chová tak, jak bychom předpokládali. Tak. Další zajímavá věc v té hlavičce je kanonizace, relaxed, která vlastně dělá jakousi předúpravu těch zpráv předtím, než se podepíšou. Jde o to, že bohužel ten e-mail, jak prochází spoustou nějakých zastaralých systémů, tak je tam spousta věcí, které se můžou změnit. Že prostě některé systémy mění hlavičky, mění velikost písmen v hlavičkách, jiné zase třeba dělají reflow té zprávy, kde mění bílé mezery, přidávají, ubírají do té zprávy, což jsou sice změny, které by se jako dělat neměly. Na druhou stranu takové změny neskazí ten význam toho e-mailu a bylo by škoda, kdyby kvůli těmhle změnám se ten podpis zneplatnil, protože samozřejmě pro ten elektronický podpis je to fatální problém. Takže kanonizace nastavená jako simple, znamená, že se žádná kanonizace neprovádí a prostě podepisuje ta zpráva přesně, jak je. Naproti tomu kanonizace ve nastavení relaxed znamená, že předtím, než se ta zpráva podepíše, tak se vlastně upraví do nějakého kanonického tvaru, kde jsou hlavičky v jednom formátu a tak ta zpráva vlastně má přesně daný formát bílých mezer a tím pádem vlastně i případné úpravy ten podpis nepoškodí, protože při tom ověřování toho podpisu se ta samá kanonizace provede znovu. První to slovo relax se týká hlaviček mailu, to druhé se týká tělíčka toho mailu. Asi je dobrý nápad mít to nastavené na to relaxed. Další zajímavá věc, kterou ten dokum umí, je takzvané podepisování hlaviček, protože on nepodepisuje nejen to tělo, ale i ty hlavičky a problémů mailu je to, že ty hlavičky vlastně během cesty toho mailu síti přibývají. Takže není možné na startu podepsat všechny, protože tam určitě budou nějaké navíc. Takže se řeší to tak, že v tom podpisu se vždycky vyjmenovávají hlavičky, a to od spoda toho mailu, které jsou podepsány. No a když je nějaká hlavička tam vícekrát, typicky hlavička received, která vždycky zapisuje s každým vlastně hopem, s každým ten posunem toho mailu, tak se prostě v té hlavičce objeví taky vlastně víckrát. No a tohle se dá ještě využít k takzvanému přepodepisování, neboli anglicky oversign, těch hlaviček, a to tak, že vy vlastně do toho seznamu těch podepsaných hlaviček, třeba tady vidíte hlavičku date, pak hlavičku from, pak hlavičku to, pak hlavičku subject a pak hlavičku znova from,
To je, vypadá to jako nesmysl. Přece nemá smysl podepisovat hlavičku from dvakrát, přece v mailu nemůže být dvakrát hlavička from. No, to je právě ten vtip, že vy tady vlastně řeknete, že jste podepsali dvě hlavičky from, ale ve skutečnosti v tom mailu je jenom jedna. A tím vlastně jste zablokovali, aby tam případně někdo nemohl vložit další hlavičku from, která by byla nepodepsaná, a pak někoho uvést v omyl, protože by třeba špatná implementace klienta dala přednost té hlavičce from, která by byla víc nahoře, než té, která by byla dole, která by byla ta podepsaná. Jo? Takže tím, že vlastně to podepíšete hlavičku, která tam není, tak zabráníte, aby tam někdo takovou hlavičku později vložil. Si nemůžete třeba takhle přepodepsat hlavičku reply to a zabránit tím, aby vám někdo po cestě do toho mailu vložil reply to a tím vlastně odklonil odpovědi někam jinam. Tolik asi k tomu Dekimu. Standard, který se snažil tomu Dekimu přidat nějaký význam ve smyslu reputace, se jmenuje Author Domain Signing Practices a je to zase snaha deklarovat pomocí DNS, že tahle daná doména podepisuje svoje maily, a tedy, že když se nepodepisují, tak by se s nimi mělo něco dělat. Tenhle standard se moc nepovedl, ani po 4 letech se pořádně nenasadil a v roce 2013 se prohlásil za historický a už by se neměl implementovat, takže já tady jenom ukážu takovou jako rychlý exkurs, jak to mohlo fungovat. Bylo to zase, tak se to záznamená speciálně dané subdoméně /dsp/domainkey, kde jste napsali dekim rovná se a teďka buď to unknown, to byla výchozí politika, nebo all, kdy jste říkali, všechny zprávy by měly být podepsány, ale když nejsou, tak vlastně neříkáme nic. Takže zase otázka, jaký tohle má význam. A jediná věc, která měla nějaký reálný význam, byla discardable, a to bylo určeno, že když prostě zpráva není podepsána nebo je podepsána špatně, tak ji rovnou zahoď, nedoručuj. S tím, že ta definice toho standardu rovnou říká, že tohleto je režim speciální, který není určený pro lidi, je určený třeba pro automatizované zprávy typu banky nebo PayPal, kde jsou prostě důležité automatické zprávy, které je potřeba, aby byly autentické, aby když jsou neautentické, tak se zahazovaly, ale rozhodně to není určené pro domény, kde mají schránky lidi. No, otázka, proč je na snadě? Protože e-mailové konference. Lidi jsou občas přihlášeni do e-mailových konferencí a e-mailové konference dělají věci, že často upravují zprávy. Dělají to v dobrém úmyslu, ale v podstatě je to, proti čemu se snaží ty reputační systémy bojovat. To znamená, odstraňují nevhodné přílohy například, přidávají do předmětu takové ty hranaté závorky a přidávají různé patičky, kde je informace o tom, jak se z té konference odhlásit. Navíc ty konference obvykle zachovávají tu adresu from toho původního odesílatele, protože chtějí, abyste viděli, kdo to do té konference poslal. Co s tím? Ten problém se snažili vyřešit nějak, takže spoustou řešení, takže třeba takovou, že se snažili, že konference by měla vlastně vždycky ty své zprávy přepodepisovat, to znamená, když ty původní podpisy zkazí, tak je vymazat, nahradit je řádkem, kde řeknu jenom jakoby, ověřila jsem to jako konference před vstupem a bylo to v pořádku a tuhle informaci pak podepsat svým vlastním klíčem. Rozhodně by konference neměla přijímat respondenty, který mají doménu právě, kde je ADSP nastaveno na discardable, protože by pak nebylo možné doručit tu poštu. A další věc, co může konference dělat, je měnit adresu from. To se nakonec ukázalo jako jediné funkční řešení, takže aktuální verze správců konferencí obvykle má možnost nastavit, že změní ta adresu from. Má to tu stejnou stránku, že měnění adresy from znamená, že přestane fungovat ověření těch SMIME nebo PGP podpisů, protože se závisí na té adrese from. Takže jakoby ověří se to, ale ověří to jako správný podpis, ale od nesprávného člověka, protože ten e-mail prostě za předpokladu ta konference ta propustí ten podepsaný e-mail tak, aby byl ověřitelný. No. Tenhle problém v podstatě zůstává pořád, zůstává i do toho posledního standardu, který je DMARC. DMARC je systém, který má vlastně nahradit toho ADSP, to takové ADSP na steroidech, které se stará jenom o to, ověřit, že ten, kdo je napsaný v hlavičce from, je ten odesílatel, který to zprávu odeslal, nic jiného. Ten systém DMARC nemá své vlastní systémy detekce, ale používá právě SPF a DKIM, nějakým definovaným způsobem. Novinkou tohle standardu je, že definuje přesně, co se tou zprávou má stát, takže ty systémy se mají chovat deterministicky na základě té DMARC politiky. A má taky tu možnost reportingu, čili automatického hlášení těch problematických zpráv, takže vy jste schopni zjistit, že něco není dobře, aniž předtím, než vám si už to začnou stěžovat. No a pro ty velké je důležité, že tam je možnost postupného nasazení. Jak to vypadá? Je to zase záznam na subdoméně demarkexample.com, je tam verze, je tam politika, která může být none, což je výchozí, quarantine, umisťovat ty nevhodné maily do karantény, anebo reject, rovnou je odmítat.
PCT říká, jaké procento zpráv se bude posuzovat podle té politiky, takže vám možný postupný náběh, když máte hodně mailů, tak můžete začít třeba na pár procentech a když se něco začne dít špatně, tak to prostě opravíte, než si toho lidi všimnou. A další možnosti jsou, jakým způsobem se bude přesně vyhodnocovat DKIM, jakým SPF a jak se bude reportovat ty agregované statistiky a ještě se dají reportovat taky přímo zprávy, kde se lhalo ověření. Každá jednotlivá zpráva se dá zareportovat. Ty reporty dneska můžete dostávat e-mailem v zazipovaném XML-ku. Je to docela zábava. Ty jsou poměrně veliké, takže si můžete omezit, jak velké zprávy chcete maximálně přijímat, třeba 10 MB. To reportování umístit takhle vlastně do toho DNS záznamu. A pokud chcete reportovat na jinou doménu, než je ta vaše vlastní, musíte ještě provést jakési ověření, což je tady ten spodní řádek, protože bez toho ověření, jako byste mohli někoho zaspamovat tím, že na něj namíříte DMARC reporty ze své domény a on bude chudák přijímat denně desítky mailů, prostě, které si neobjednal. Problém DMARCu je, že pořád neřeší problém s e-mailovými konferencemi. Ten DMARC vyžaduje, aby pro to přeposílání vyhovělo SPF nebo DKIM, aspoň jedno z toho, s čím, takže nemá problém s přeposíláním zpráv jako SPF, protože u přeposílání zpráv sice SPF selže, ale neselže ten DKIM, protože DKIM prostě se při přeposílání nepoškodí, DKIM je pouze v té zprávě. Problém je, že konference jednak ničí ten DKIM, právě protože tu zprávu mění, ale zároveň to SPF činí nepoužitelné, protože sice konference s SPF nemá problém, protože konference obvykle posílá z obálkové adresy své, aby byla schopna právě detekovat nedoručitelné zprávy, ale ten DMARC vlastně klade důraz na to, že to SPF musí být vázané k té doméně toho odesílatele, čili k té doméně, která je v té adrese from, což ta konference nesplňuje. Takže jediné, co konference může dělat, aby byla konformní s DMARCem, je, že musí prostě měnit adresu from. Tady už to prostě musí, tady už to bez toho nejde. A musí to dělat buď to pro všechny, nebo přinejmenším pro ty respondenty, u kterých ví, že mají nastavenou DMARC politiku na něco jiného než none. Jo? Takže tohle. Pak samozřejmě, když chcete, aby se zachovala ta původní funkce, tak je možné toho původního respondenta napsat třeba do adresy reply to. Případně další možnost je, že vlastně vy tu zprávu, kterou poslal někdo do konference, tak nepošlete přímo, ale pošlete ji ve formátu digestu, což je jako toho výběru zpráv. Když uděláte vlastně, obalíte další e-mailovou hlavičkou a uvnitř té jedné mime zprávy bude jenom jiná mime zpráva, takže tohle by teoreticky bylo řešení, které by bylo hezky neprůstřelné. Problém je, že většina mail user agentů, to znamená těch poštovních klientů, tyhle ty mime digesty nepodporuje. Tak, co s tímhletím řešením konferencí? No, DMARC je v tuhle chvíli dost nasazený, třeba Yahoo ho má kompletně nasazený na tu nejtvrdší politiku a oni to prostě řeší tak, že jsou dostatečně velcí a že prostě ruku na srdce, možná, že my, co tady sedíme, jsme speciální skupina, která jsme přihlášeni v nějakých mailing listech, ale běžný Franta uživatel prostě nikdy v žádné e-mailové konferenci nebyl a asi ani neví, co to je. Takže pro ty tam DMARC funguje velmi dobře a proto ho vlastně takové ty velké firmy nasazují a prostě ten problém s těmi e-mailovými konferencemi se ignoruje, nebo respektive neignoruje úplně, protože ta poslední věc, o které chci mluvit, je aktuální draft, který teďka leží v IETF, prochází procesem standardizace, ale už existují implementace, jmenuje se ARC, Authenticated Receiver Chain, a je to zase něco jako DKIM, ale nepodepisuje obsah, podepisuje jen hlavičky a snaží se zaručeným způsobem ověřovat, že ta zpráva prošla tím, kdy se tváří prošla. Protože jak jsem říkal, v té zprávě jsou ty hlavičky received, ale ty se dají falšovat. Takže tím cílem je, že když ta zpráva projde mailovou konferenci, která ji zkazí, takhle předtím, když ta mailová konference zkazí, tak ji ověří, řekne, že je to vlastně ověřená zpráva, že byla správně, a ten, kdo pak tu zprávu přijímá, tak místo aby ji zahodil, tak se podívá na ten autentizovaný výsledek validace, která došla předtím, než ta zpráva byla zkažena, a podle toho tu zprávu může odmítnout zahodit. Tohle se nějak jakoby způsobem naroubuje do toho DMARCu a teoreticky, až bude implementován ten ARC, aspoň v nějaké netriviální míře, tak bude možné prohlásit, že DMARC je bezpečná politika pro nasazení i v případě, že máte uživatele přihlášené do e-mailových
konferencí. V tuhle chvíli, pokud máte e-mailové konference, tak prostě to nedoporučuju Demark nasadit, protože ty lidi budou mít problémy, respektive ostatní budou mít problémy přijímat od nich ty zprávy, které oni pošlou do konference, protože vyhodnotí jako porušení té politiky a zahodí je v souladu s tím, jak ten Demark nařizuje, jakým způsobem se mají zprávy zahazovat. Tak, dostávám se k nějakému shrnutí. Rozhodně, co doporučuji každému provozovateli serveru udělat jako první, než se rozhodne nějaký z těch systémů nasadit, je hygiena správného použití e-mailových schránek. Bohužel nám tady stále přetrvává takový nešvar, ať už používání nešifrovaných protokolů jako IMAP, nebo dokonce někde jsem slyšel i POP3, pamatujete ještě POP3? Já jsem to viděl naposledy někdy v 90. letech, ale pořád to údajně někdo používá. Jo, takže dneska už prostě rozhodně nemá žádný smysl, nebo respektive nedá se nikomu doporučit, aby někdo přijímal poštu nešifrovaným protokolem. No a ještě větší problém je v odesílání, kde se nám taky rozšiřují takové nešvary, jako že třeba předávání pošty k odeslání přes Open Relay vašeho místního ISPka. To byla věc, která se v 90. letech začala doporučovat, když byly první problémy se spamem a vlastně nikdo nevěděl, co s tím a ty poštovní klienti nic jiného neuměli. To dneska není pravda, dneska všechny poštovní klienti umějí autentizované odesílání protokolem k tomu určeným, takže to je submission, prosím pěkně, na portu 587. Nikdy neodesílat poštu, nepředávat poštu k odeslání přes port 22, pak se aspoň nebude 25, pak se aspoň nebudete divit, že port 25 je ve většině přístupových sítí zablokován kvůli nějakému přeposílání spamu. To znamená, vždycky prostě je potřeba posílat poštu přes ten správný, předávat posílání přes ten správný SMTP server a tím správným protokolem, se říkám submission 587, případně SMTP 465, rozhodně ne 25. To SPF, nemůžu říct, že nemyslím si, že je dobré ho používat v tom režimu něco zakazovat. Naopak to SPF můžete používat v pozitivním režimu jako něco doporučovat, říct, tahle ta adresa je ta správná, takže dá tam plus. A nedávat tam nic od těch ostatních, jako rozhodně tam nedávat minus, ani bych tam nedával ten soft fail. Co se týče DKIMu, není vůbec žádný problém DKIM nasadit, není vůbec žádný důvod ho nepoužívat, takže DKIM prostě nasaďte všichni. S tím není vůbec žádný problém, nic se nezhorší, maximálně někomu prospěje. No a Demarc, zdá se, že má budoucnosti, velcí hráči už ho používají, my se musíme přizpůsobit, ale stále nefunguje s konferencemi. Pokud máte lidi, které mají nějakou možnost prostě hlásit se do konferencí, tak v tuhle chvíli prostě nemůžu doporučit nastavovat Demarc politiku na své doméně. Neměli by vás rádi ty uživatelé, takže to nedělejte. No a pokud provozujete konference, podívejte se na nastavení těch konferenčních softwarů, jak se dokážou poradit s Demarkem a nastavte je pokud možno tak, aby byli schopni i těm lidem, kteří nedbali na moje doporučení a přihlásili se do mailing listu s adresy, která má nějakou Demark politiku, tak aby jim ta pošta chodila, aby se nestrácela. Tak, to je ode mě všechno. Já vám děkuji moc za pozornost. Ta prezentace už je nyní ke stažení na mojich stránkách ondřej.celetka.cz. Pro vás, kteří máte slovenskou klávesnici, kde nemáte hř, tak můžu říct, že ondřej.celetka.cz funguje taky.